Zdravím vás, já se jmenuji Vladimír Eckart a já bych vás chtěl pozvat na webinář, který se zabývá tématem, který je pro nás, myslím, dost aktuální v tuhle chvíli, jak projít nepříznivou dobou. A je to o tom, že žijeme v turbulentní době, žijeme v době, která je plná změn a možná změn a situací, na kterých jsme nebyli úplně zvyklí. Jsou to věci, se kterými jsme nepočítali a které nás přivádějí do nových situací, do nových křižovatek a do nových míst, kde se potřebujeme rozhodovat. A ne vždycky je to jednoduchý, pro spoustu lidí to je těžký a obtížný a žijou pod tlakem a spoustu lidí to ještě zasáhne. A ta doba samozřejmě není nekonečná, je to nějaký cyklus, protože všechno v přírodě a v našem životě a vůbec jako v lidském životě má svoje cykly. Ale samozřejmě to bude nějakou dobu trvat. A já si myslím, že to podstatní, co potřebujeme umět, je podívat se na to z určitýho jiného úhlu, aby jsme dokázali využít na druhou stranu ty příležitosti, které to přináší. Protože jedny dveře se vždycky zavírají, ale druhý se odevírají a my potřebujeme někdy změnit jenom o malinko úhel pohledu, začít věci vidět jinak a začít se vlastně chovat jinak, jiným způsobem, než jsme třeba byli zvyklí a s tím jsme nepočítali. A začínám to dávat třeba úplně jiný smysl. Takže já, jestli vás to téma zajímá, jestli je to vlastně něco, co byste chtěli pro sebe uchopit a chtěli byste vidět, jak s tím líp pracovat, jak se na to dívat, jak se vlastně na to líp připravit a jakým způsobem využívat právě ty příležitosti, které i ta nepříjemná doba a nepříjemné situace přinášejí, tak vás zvu na webinář, který jsem pro vás připravil a který bude plný těch věcí a který vám dá i, myslím, docela zajímavý pohledy na to, jakým způsobem s těmhle věcma pracovat. Mějte se skvěle a těším se. Ahoj.